Dobrý den, pane ministře. Já tady jdu v masce, víte, protože tohle budete křtít. Takže přímo to máte takhle ode mě. A teď je přestávka, hrozně rád bych, kdybyste se přišel podívat. Jasný. Na představení, takže bych vás uvedl dovnitř. Jasný. Už jsme zařídili nějaký místečka. Já jsem myslel, že přijdu. Manželka nepřijde teda, Brunka. Ne, to fakt to nešlo všechno zorganizovat. Je to trochu šílená akce. Stejně, protože já jsem od 7 vedrán. Teda dál. No, tam v našem divadle. Budete hrát, nebo nebudete? Ne, to ne. To bychom vás prostě nazvučili. Ne, dobrý. No tak fajn. Michála Fischerová, která s laskavým dovolením, já jsem zaplatil tu vyštabitě, no prostě je to ručně namalovaný, ale trošku přetištěný. Takže máme kopii. Takže děkuju tobě i Míše, jo? Děkuju, že se ti to líbí. Já si to nechám projít hlavou, prostě. Není to blbý, jako že si to třeba až na hajzel nebo tak. Si to nechám projít hlavou, ale na hajzlu mám ještě spoustu místa. No tak fajn. Takže... Tenhle ten pán se jmenuje Richard Schiffler. Tenhle ten pán se jmenuje Richard Schiffler junior. Tak jsme založili s tímhletím pánem tuto kapelu, ještě pozvu Pavlu, která u toho taky byla. My jsme udělali takovou kapelu, že jsme si mysleli, že zboříme svět a bohužel jsme zbořili tak akorát Bretaň, kde jsme byli na zájezdu se skupinou Disorder Conduct. A jinak se tam chlastalo, pilo, kouřilo, já nekouřím, nepiju. Prostě se mi to nelíbilo, tak jsme prostě skončili až tady. A tehdy jsme založili tu kapelu King Size. Tam vzniknul ten poslední Mohikán z města. Já jsem se tehdy takhle maloval, takže jsem se na tu počest. Že je to reedice, kdybyste prosím vás si to CDčko, kdybyste si někdo chtěli koupit, tak si ho nekupujte ty, co máte, takový to oranžový od Soutka. Oranžový se Soutkem si prostě, pokud máte, tak tohle je to samý. Abyste si nemysleli, že to je něco novýho, je to starý. Prostě my jsme ty písničky dělali v 80. letech, v 90. jsem se seznámil s těma lidma a pak jsme to teprve prostě dali dohromady, takže to je starý jak Matuzalem. Není to moc zajímavý. Ale v podstatě jsou to ty písničky, které teď tak zdárně jsme udělali. No a jelikož 10 let už hrajeme celou tuhle rockoperu a dal nám záštitu manžel mý spolužačky, kterou jsem chodil na gymnázium na Zatlance, kdy ona byla mladá holčička, já jsem vypadal jak Jirka Zoniga, prostě Romeo, Pavla ještě nebyla na světě,
Tak jsem tehdy snil o tom, že založím tu kapelu a tu jsme pak založili, no a mezi tím můj spolužák ze základní školy Marek Navrátil měl s tou Veronikou Žilkovou dítě, ale to o tom jsem nechtěl mluvit, protože teďka patří panu Stropnickýmu, a to je ministr. Ministr, ano, já bych vás poprosil, pane ministře. Děkuju, že jste přišel mezi nás a že jste se nevěděl ty Veroniky, protože ten Marek Navrátil se řekl, že už byl její druhý manžel, tak já nevím, kolik ona měla manželů. To je jenom ona. Navrátil byl před kapela a já jsem přišel a šli jsme s Rálem Věku, když konečně pochopila, co je ta hodnota. Já jsem si myslel, že to je u lidé dneska vtipnej. Ale to máme před sebou jako těžký kalip, protože pan ministr je herec. Původně tady chtěl zaspívat, že jo? Ale... Chcete něco říct? Já nevím, ne, já tu vtipnost fakt nechám na všech ostatních. Já jsem spíš chtěl poděkovat, protože některé věci jsou vlastně možné jenom v této zemi. Já bych se mlátil na Gimplu minulým století do bubnu a někdo by mi řekl, že na nás přijde ministr obrany, tak bych se opravdu asi tetelil hrůzou a jsem rád, že se možná netetelíte hrůzou úplně tak a jsem hrozně rád, že jste mohli malinko tomu pomoct. A hrozně vám to přeju, to představení má obrovskou energii. Já jsem dneska taky už toho měl od 7. od rána docela dost, tak tohle to mě zase nějakým způsobem natopovalo a vážně nám to šla ta kapela. Tam hrál na ty bicí asi 8 let a potom na kytaru ještě, protože furt jsem na něco se snažil zaujmout slečny, že jo. My, který nejsme, když nejsme od přírody úplně nejkrásnější, tak musíme něco umět. Tak já jsem se to snažil různě s těma nástrojema, takže proto si nebudu říct, že nejsem úplně like přes tu muziku a ten bicí jsme hráli taky. Takže jsem hrozně rád, že to vyšlo. Jsem takováhle nádherná návštěva a ještě za to zaplatíte. Thank you.
Já jsem se bál, že pan ministr se po mně bojí chvít, aby mě se sem tedy bylo, kdyby něco nechytil. Chcete něco říct? Pijem a budem, ne? Tak jsem to myslel jako, že budu malinko galantní, takže jsem to dal paní Solišce tady, ale to neznamená, že bych se nenapil. Takže já jsem jenom chtěl říct, že nechci být patetický, ale protože ta hra je, jaká je a o čem je, že zjednodušeně řečeno o lásce a nenávisti a toho druhého je docela hodně, tak já bych tomu CDčku přál, aby vzbuzovalo hodně té lásky, aby přinášelo radost. Čestným členem skupiny King Size, která už nehraje, hraje jenom vlastně tady. Takže kdybyste si někdy chtěl zahrát na bicí. Budete svědky incestu. Takže jednak jsem levák a mám to celý přirozený, tak oni to, aspoň to základní provodí, ale pak opravdu teda asi 15 let se na to nesáh. Takže děkuju za shledávost a třeba si při tom zpívejte. Já ráda budu 37 let. Budu vám hrát, nebojte. Že já nemlčím hubu. Těšíme se na Faustovi koncem května, 26. května a červnu na Aně Karadině. Mějte se moc hezky. Dobrou noc. Šťastnou cestu do Rožíku.